Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u prvního dílu z brusu nový série 20 faktů. Bude se jednat o nepravidelný pořad o zajímavostech, takže něco jako perly ze světa. Jenže tady budeme probírat jedno konkrétní téma. A dneska jsou na pořadu Simpsonovi. Tenhle seriál o žlutý rodince ze Springfieldu nemusím snad ani představovat, takže jdeme na to. Miniseriál Itchy a Scratchy inspirovan úspěšným Tomem a Jerrym se vždy vztahuje k tématu v aktuálním dílu, ve kterém se právě vysílá. Líza je jediná postava z celého seriálu, která má ozvučenou chůzi. To znamená, že můžete slyšet její klapání bot. Společnost Universal Studio otevřela na Floridě zábavní Luna Park s názvem The Simpsons Ride o rozloze 30 000 metrů čtverečných. Můžete tam navštívit třeba Quickie Mart nebo hospodu Uvočka, kde si můžete dát pivo Duff, případně ochutnat Krusty Burger. Dům Simpsonových opravdu existuje, postavili ho jako zábavní atrakci ve městě Henderson v Nevadě v roku 1997. Sam tvůrce Simpsonových Matt Groening prohlásil, že dubbing tohoto seriálu v češtině patří k jedním z těch nejlepších. Maggieno cucání dudlíku nadaboval sám Matt Groening. Produkce seriálu uzavřela s televizní stanicí Fox, kde se Simpsonovi vysílají smlouvu, že si může dělat srandu z jakýchkoliv celebrit i z televize samotný. A tvůrci seriálu to dostatečně využívají. V arabské verzi seriálu se Homer jmenuje Omar Samsun a místo piva pije limonádu a místo hodoku jí egyptský hovězí párky. To vše kvůli islámskému náboženství. Tvorba každé série začíná tím, že všech 16 scénáristů má celý prosinec na to, aby předložili svoje nápady na všechny epizody následující série. No a po novém roce se 6 až 9 měsíců animuje, aby byla nová série připravena na začátek nové sezóny. A jelikož se všechny díly dělají najednou, tak jste si možná všimli, že úvod se zaobírá úplně něčím jiným než závěr celého dílu. Maud Flandersová v seriálu zemřela protože její dabérka Maggie Roosevelt požadovala navýšení platu o 140 000 korun za každý nadepovaný díl. Fox jí nabídl pouze o 5 000 větší honorář, takže se dabérka rozhodla skončit. Jasně, 140 000 je 140 000, ale mně by se osobně líbilo i těch 5 000, kdyby mě to navýšili třeba za každý video. Manželka bývalého prezidenta Spojených států George Bushe řekla, že tenhle seriál je nejhloupější věc, kterou kdy v životě viděla. Poté dostala dopis od Mart Simpsonové a okamžitě napsala omluvu. By the way, jak George Bush, tak jeho manželka se v seriálu samozřejmě objevili. Podobnost mezi Homerem a šášou Krustym není náhodná. Původně totiž Krusty nebyl vůbec samostatnou postavou, ale mělo se jednat o tajemnou stránku Homera. Epizodu Město New York vs. Homer Simpson z roku 1997 neodvysílala žádná americká televize dlouhých 5 let po katastrofě s dvojčaty. V této epizodě se totiž ukazují až podivné náznaky na tenhle teroristický útok z 11. září. A to byla natočená 4 roky před ním. V roce 98 si každý daber hlavní postavy vydělával v průměru 700 000 korun za epizodu. Dnes je to něco kolem 10 milionů za jeden díl. To máte 250 000 korun ročně. To znamená, že tito všichni hlavní dabéři jsou nejlépe placení hlasoví herci na světě. Televize Fox vlastní vysílací práva na tento seriál až do roku 2082. To hypoteticky znamená ještě 66 dalších sérií. Pro fanoušky dobrá zpráva je vidět, že tenhle seriál jen tak neskončí. Všechny dosud natočený díly seriálu se dají zhlédnout za 9 dní vašeho života, kdyby tam samozřejmě nebyly reklamy a vy byste nechodili spát. Délka úvodní scénky se odvíjí od délky celé epizody. Když tvůrci prostě potřebují natáhnout čas u krátkýho dílu, daj dlouhou gaučovou scénu. Simpsonovi dokonce drží i 2 Guinnessovy rekordy. První je za nejdéle běžící animovaný seriál vysílaný v hlavním vysílacím čase. No a ten druhý je jasný, protože je to pro Simpsonovi dokonale specifický, největší počet hostujících celebrit. V průměru to dělá 2 celebrity na jeden díl. A z Češek si tam například zadabovala Markéta Irglová. Ředitel Skinner je pořád panic a Maggie považuje za svého otce psa spasitele. Všichni určitě známe tu klasickou znělku Simpsonových. Věděli jste ale, že Danny Elfman ji napsal za pouhý 2 dny? A i když se objevuje v každém díle, tak v jednom jediném díle nebyla. Místo ní zazněla písnička od Keši TikTok. Já vám děkuji, že jste se podívali na tuto novou sérii. Pokud se vám líbila a chcete další díly, budu moc rád, když hodíte like a do komentářů mi můžete napsat, na co dalšího bych měl udělat 20 faktů. Užijte si den, tričko mám z gamelady.cz, odkaz v popisku a mějte se krásně, ahoj.